drsný ráz bez milosti, s pravdou upřímnosti. Žij a nechej žít, anebo zabij, ale pak pokloň se. Úklona musí být hluboká a zralá, dostatečně svá, přikývni. A tímto gestem vyjádři vše. Opravdu je pokora otazník. Zní zde příkaz. K blahu svému. Nádech do nové síly. Výdech do nové smrti. Koloběhem proudí krev. Neskalená. Ryzí. Srdeční záležitost. Tvora. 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 Tvora.